jak... Okej. A za pici, a za pici. O, da, nejsem. Hej, tady ten bod je nejvíc OP, ty otevřeš 3 ammo boxy a máš scar. To co je, ty pičo? Tak to je broken jak koko. Ne, radši byl, potřebuji pomoct. Okej, jadu, jadu, jadu. Okej, už tam jsem, skoro. Už běžím. Vodka tě pušuje, nebo? Je přímo u mě, týpek. Jako, jestli jsi dobrý, jak bys ho měl zabít. Ty ku... Ty mi ještě vyžeraš. Hej, jak byl starý Brutus? Starý Brutus, tak s tama jdou, týpci. Jsou tam, běhá tam. Stojí na místě? Nestojí na místě, kud... Čo? Kam tam ty... Krekley, ten co vás střílí lukem. Beru babáčka. Ty pičo, najetí, to jsou najetí hráče, jak takovou, a kurva. Co? Tak jo. Tak ale ty vole jako byly najetí. Total. To bude mnou. 35. 35. Crack. Ty jsi ufal do boxu. A mě běhl do tlamy to brokuje na hit, je na hit, kapsy na hit. A mě běhne. Interesuju, já healu boosta, jo? Kamo. 3 hry po sobě mě běhne do ksichtu tou sračkou. Už je to přestává bavit do píči. Bia? Nech toho. Tam je týpek velta. Takže já tam jdu vole. Lepice. Kapsy, kapsy, střel, střel. Já viděl. Tě vylej zroje, zahoj tu slepicu, ty kokote. Zahoj to, ježi on dostane, to tam vidím. A! 70 ten u mě. Pičo, violete! 35 bílí, 35 bílí, 35 bílí. Je ten druhej, vole. Ne, ty skvěl! Je na hita aura. Já tě mrdám, ty kokote. Jak zas mě, vole, co meleš? Nevím, já jsem si ho kounul a ty pr... Ne. Nevím, no, každopádně obon jsem nechal jedno. Zabl za VLT, jo. Jo, to si jo, jo. Bacha, mají mytickou. Ty pičo. Dead. Máš tady tu mytickou, vola. Nechci. Ježiš, běžte mě pednout, já budu mít jak svině. Já prostě gamo, kouknu kokotovi do držky, kounu si a boost tam dá prostě podlahu. Já jsem nedal podlahu, já jsem ničil tu kounu jenom, vole. Tak si ničil kounu a on tak no, nevím. Hej, vole, tečím, co mám. Já budu mít delay, ne, na ty shotguně. Jestli máš dvě, tak já. No. Jako tady jsou tejci, nevím, jak chcem zvednout, když na jich zóně. Tam to auto, tam to auto. Ježiš! Do piči. Ne. Nic, já jsem si hodil dynamity k sobě. No, jako ti mě chcou, vole. Kurva, jsem otevřel inventář. Řekl jsi, že tady mám otevřený? Já nevím. Nevím. Furt máš tam ruku, takže asi ne. Tak, nic. O, píče, samozřejmě. Já vidím, že máš furt 100 životů. Kam si dělej, hned musím vzít tam, jo? Kamo, kolik je tady? Ty píče, já to nemám, vole. Kolik je tady zase týmu, já jsem dead. Já jsem dead. Tady jsou 3 týmy zase. Ale to není pšový kapsy. Já nemám na to, ale... Pocam, pocam, pocam. Mě střílí někdo z vaší strany, kurva, vole. Jo, ale jsou pšový, vole, že jo. Tak jen penning, vole, píčo. Tak ale, píčo. Puste já, ty píčo, ty kokote malej, ty píčo. Jaká jsou sandwichy, no? 22, kapsy? Je. Ty pičo, tak toho mě baví, no? Jeden dead. 35, kreklej. Fight, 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 je na hit, jeden je na hit. Nemůžu. Třicet pět.
35 krek, kamo, jede zóna a nade mnou jsou tejpce, jo? A puše u mě. Ne, nedávej mi vám, prosím. Máš 45 dobílej, 45 dobílej k mě. Já nemám se vytout tu sračku. Já mám dalšího dát, jo? Čau! Ah! Ježiš, abych ho zabil, kdybych to měl přebitý, kurva. Kamo, ty mi dosáhne. Kuna má hrozná. Kamo, jak mě střílí? Pomoc, pomoc! Tak, ty pil jsi mi dal. Kam si dělali, do zóny zdrejka. Já nemám hapka. Já nemám hapka, dochází mi matro. Ty pičo, tak tohle je dobrý, no. Nevím. Další, no. Mě ho vyžral, kámo. A ty neskapal. Ty pičo, co je tohle za hru? Mám 300 matra, kámo. Nemám žádný šedy navíc. Já mám big jenom. Já jsem všichni tam na... Ty pičo. Ten týpek, který já jsem zabil, tak měl nic prostě. Já jsem tam všem nechal jedno, ale nikoho jsem nemohl prostě zabít, kámo. Ty pičo. Dej mi to. Ježiš, jak nejsou ty bouncebery zasrané, já jsem jo, tady... Jo, to je na piču, ale... Asi na bajt nic nemáme, co? Tady je metky, tu mě. Jo, tam nemůžu jít. Big tam je, ten chodně za... Já mám big u sebe. Ty pičo. Já beru tam metky. Ty typci, co tam byly? Catch that shit. Catch that. Catch that rage, jo? Hej, nějaký matro máte hodně nebo málo? Já nemám. 1, 3, 4 mám, já ti spletnu tady metal. Ale už se tady na jsem... metal mám, já mám 4, jenom 4 metalu. Okay, tak já spletu obrek, ježiš, já pen, nevím, kde jsem. To, ono je to strašně na piču, jak ty tam nemáš ten kurzor a nemůžeš se leknout. Hážu tam dynamity, bacha. Kolačka nějaký nemám. Hážu tam dynamity, jo? Někam, random. Tam tady jde týpka, jo? U mě. Máte tady matr, jestli potřebujete. Krekla, aura? Nic nevidím. Nice, tady je druhý kapty. Čelo, editni to. Okay, editni. Já to musím se vidět, Nice, kud má dev, ale... Má vaj? Drá nahoru. Ty pičo, no tak to je... Aaaa, já dostanu beam a nikoho jinýho zas. Tak v boxu je. A on je tady! Vaj, nice. Ty pičo. Ještě jeden tady jde. Tyba, ten je matra. Jsem ho neviděl do piči. Mě někdo vybeamoval z houle, kámo. Jo, to byl vám. Okej. Okay. Poslední dva. Ty pičo, o, oba jsou loři, oba jsou solo. Kam mám chci narvat ty dynamity do prdele, vole. Tam je, tam jde, po rebootu. Tady za tím bušem, za tím bušem. Tady byl kam, co jí dělá, vole. Pojď bloomfight, pičusku. Ty nic nemá, pocaj, ty svině. Já chci zabít tím dynamitem, vole. Dobrý. Okay. Kde je last? Já chci toho vyspamovat. Ty hapka jsem mu nechal, ty žijem. Já chci dát kill, vole, tady tímhle. Vůbec ty máš 3 killy prostě. No, protože píčo všem dávám white. Já jsem v tom fightu kreknul 5 lidí, vole, a nikoho jsem nezabil. No. No, no. No, tak to bylo funny, Violeta. To bylo funny, Violeta. Bylo, no. Tady. Já jsem to střelil pod mapu. Dostal beam jak svině, On pickaxuje. Takže ho můžeš zabít tím. Padne ho. Ať se zaboxuje. Pak se zabij. Pojď. Ježi, on má jedno. Neutíkej, vole! Co? Udí. A tak to máme komplet na nový videjko. Ježí. A 4 killy boosta, ty vole. Tak jo, řekni mi damage. Ne, teď jsem to líbil, vole. No, samozřejmě. Ale mám 12 kill, takže určitě mám víc než ty, takže neboj. No, ale jako okolik, vole. No, jako mám 1500 damage a mám 3 killy, no? 4. Takže málo, no. No, vyloženě, no. Vyloženě, hodně málo. Dobrý, tak co, stačilo ti to boosta? Jo. Jak ti to ukázal? Dobrý, já jsem měl 4 killy a 21 asistů. Ty kokote vyjebanej, kámo. Boosta, stačilo ti to?